Já vám to ukážu ještě jinak, jo? Představte si, že máte stavbu. Okej, tak to asi není moc pevná stavba tohle, ale... Oh shit! Tak jo. Představte si, že máte stavbu jako tohle. Vy to asi nevidíte, ale ta stavba, tak má tady ještě dole takhle základy, které jsou ve formě Tigru. A teďka tady tohle nahoře, tak je úspěšný streamer, úspěšný podnikatel, úspěšný kdokoliv. A člověk, ne, to ne, to se ukázat nechtěl. A tohleto, ne, to je telefon, tohleto, tak je člověk, který je tady dole, na stejný úrovni. A ten člověk v jakýmkoliv jiném státě, anebo v jakýmkoliv, já nevím, v jakýmkoliv jiným podnebí asi, tak tenhle člověk, tak by se snažil udělat to, že by si, já už tady nemám tolik věcí, na kterých můžu stavět, tyhle. Tenhle člověk, který by se snažil dostat na tuhle úroveň, tak by se snažil udělat to, že by makal jak vo život, že by snažil se dávat do toho energii, svůj čas, svoji snahu, aby se dostal na jeho úroveň. Takhle to funguje v jakýmkoliv jiném státě, v jakýmkoliv jiném podnebí, v jakýmkoliv jiném zámořském přístavu, úplně všude. A tady tak to funguje tak, že přijde ten člověk a udělá PUM! Takhle to zbourá a bude se snažit se dostat nahoru na základě toho, že sundá toho druhýho. Takhle to funguje tady. A dámy a pánové, vy mi možná nebudete věřit, ale takhle, tak to tady funguje úplně totálně ve všem. Ve streamování, ve sportu, ve všem prostě, kdo je úspěšný, tak ten, kdo není, tak se snaží ty lidi, kteří drží toho, kdo je úspěšný nahoře, říct jim, hele, je to fakt zmrt, je to fakt hajzel, nekoukejte se na něj. A aby takhle spadl na jeho úroveň. A místo toho, aby se snažil si najít svoje lidi a vybudovat si svoji, aby se na jeho úroveň dostal. A takhle tak to funguje úplně prostě ve všem. Naprosto ve všem. Já jsem si tady udělal hrozný bordel.